Dvorce tenisového centra Euroregionu Nisa v Hrádku nad Nisou hostili další ročník Winter Cupu, neoficiálního tenisového mistrovství Evropy hráčů do 12 let. Winter Cup v kategorii do 12 let založilo Tennis Europe před 7 lety a již od prvního ročníku bylo pořádání jedné z kvalifikačních skupin přiděleno Českému tenisovému svazu a ten ho dále jako jakousi odměnu za dlouholetou činnost pro tenis přidělil pořadatelsky do Hrádku nad Nisou. Hrádeckou kvalifikační skupinu tvořili v letošním roce reprezentační týmy Belgie, Holandska, Irska, Litvy, Kypru, Maďarska, Portugalska, Rakouska a domácí České republiky. Představme si dva vítězné týmy. Takže Maxim Mrva, Štěpán Sklenička a Komu Stadion. We are from Belgium. This is Antoine Mutombo, Mateo Hubert and Thibaut Meermans. Myslím si, že tato soutěž má obrovský význam pro všechny děti, které tuto soutěž hrají, protože mají obrovskou možnost se potkat s těmi nejlepšími hráči. Tím, že jsme vyhráli kvalifikační skupinu zde v Hrádku nad Nisou, tak následuje vlastně za 14 dní finálová skupina. Belgičané se z druhého místa kvalifikovali také. Teď je čeká cesta domů, kde budou dva týdny trénovat. Poté se vrátí zpět do České republiky na finále. Ve VSC bude dalších 8 nejlepších týmů, kteří se vlastně umístili nejlépe v těch ostatních skupinách. Český tým měl výbornou formu a oba dva finálové zápasy hráli vynikajícím způsobem. Samozřejmě jsme si přáli také vítězství, ale druhé místo není špatné. V Hrádku nad Nisou, pokud se teďka nepletu, jsme 4x vyhráli. A Winter Cup jsme vyhráli celkově 3x. Winter Cup je záležitostí opravdu reprezentačních týmů jednotlivých zemí, které se ho v daném ročníku účastní. Hrají ho 3 nejlepší vybraní žáci v této kategorii z každé země. Bohužel z hrádeckých dětí zatím nikdo takové výkonnosti nedosahoval a my budeme doufat, že třeba v příštích letech někdy k něčemu takovému dojde. Pracujeme víceméně každý den se všemi možnými kategoriemi mládeže. Staráme se zde o výchovu tenisových nadějí od 5 let přes všechny další věkové kategorie baby tenis, mladší žáky, starší žáky a dorostence. Rád bych tímto pozval rodiče a jejich děti mezi nás. Rádi je tu uvidíme, přivítáme a rádi je zapojíme do našeho tréninkového procesu. Já bych chtěl ještě jednou moc krát poděkovat zde všem v Hrádku nad Nisou. Chtěl bych poděkovat Tomášovi Hradovýmu za to, že nám tady připravil skvělý turnaj. Děkujeme moc, že se o nás všechny postaral. A chtěl bych strašně moc pogratulovat ještě jednou klukům.